Dneškem začala v Praze dvoudenní konference na téma podnikání, inovace a nové technologie v regionu Blízkého východu, Severní Afriky, Evropy a Střední Asie. Její jednání sleduje i Gerardo Ciorcano ze Světové banky, kterého vítám ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Především, jak si vede Evropa v rozvoji inovací, protože v poslední době se zdá, že má úplně jiné starosti, než aby se soustředila na inovace, na technický pokrok. Víte, myslím si, že Evropa má legitimní a dobré šance na zlepšení inovací v nadcházejících 10 letech. Myslím si, že jsme se již poučili docela dost a dobře z těch posledních 20 let. Vlastně analyzujeme ty trendy na té konferenci a budeme to prezentovat i zbytku světa. Zejména v oblasti Středního východu kvůli té politické situaci se mohou hodně poučit z tohoto politického vývoje, který vy jste tady měli v posledních 20 letech. Dobře, ale má v poslední době co nabídnout, protože Evropě docházejí suroviny, má relativně drahou pracovní sílu, řada firem přenáší své aktivity směrem na východ. O co se může tedy opřít? Myslím si, že Evropa toho má co nabídnout hodně. Těch posledních 20 let změn se zakládalo na systému, který získal hodně přímých zahraničních investic a obchodních možností. A to byly ty hlavní motory pro inovaci v tomto regionu. Samozřejmě, že tento model se musí revidovat a inovace musí být nastavena jako jeden z hlavních motorů pro konkurenceschopnost v Evropě. A aby Evropa získala konkurenceschopnost, tak musí zlepšit svou proaktivitu, zejména společností, firem. Věříme tedy, že práce na inovaci a vyhodnocování poučení z 20 posledních let je klíčem k úspěchu Evropy. Pokud máme věřit průzkumům, tak konkrétně v Česku inovace trochu váznou a jako takový příklad tady bývají uváděny především severské země a pak především Finsko. Je to podle vás oprávněné? Myslím, že obecně všechny ty ekonomiky, které prošly změnami za poslední 20 let v Evropě, mají co nabídnout. Je to ta tradice výzkumu vývoje, která se musí lépe aplikovat a musí se také lépe prodávat. A soustředíme se přesně na tyto lekce, na tato poučení a na to se vlastně soustředí pozornost celého světa, na vaše ekonomiky, Česká republiku nevyjímaje, protože vy jste generovali značné příjmy. A myslím si, že to je dobrá pozice pro budoucnost, když uvážíme vaši vysokou kvalifikovanost a dobrou firemní kulturu. Snažíme se učit z těch příkladů, jako je Česká republika, Polsko, máme i zástupce z Turecka, dalších zemí z regionu a celý svět nebo zejména Střední východ se právě dívá na váš příklad, na příklad, který může využít pro sebe. Jakým způsobem by měly být konkrétně podporovány jednotlivé firmy, protože ono to asi není tak jenom o tom, že dám peníze a tím už je všechno zařízeno, těch způsobů je pravděpodobně víc. Jak by podle vás měly fungovat? Myslím si, že nejprve si musíme uvědomit, že investice do inovací, výzkumu a vývoje nepřináší krátkodobé zisky. Musíme se na to dívat ze střednědobého pohledu. Musíme se podívat na finanční nástroje, které jsou k dispozici pro firmy. Existují velká rizika, velká rizikovost nových projektů, nových firm. Země jako USA zažily značné úspěchy při financování inovací a dnes se díváme na ty modely, jak se aplikují v zemích, jako je Izrael, Finsko a tak dále. Financování inovací, dále kvalifikace, vzdělávání, instituce, které podporují inovaci a také úroveň spolupráce, na které fungují. Je to celá řada prvků ekosystému inovace a řada zemí z tohoto regionu skutečně může co nabídnout. Díky za vaše názory, hezký večer. Nashledanou.